Dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se Jaroslav Dobeš. Přijel jsem z okresu Hodonín, Jižní Morava. Tak. A s jakým vystoupením jste přijel, nebo jakému oboru se věnujete? Já bych se chtěl zkusit moderování. Ale teď jak to tady uděláme, že jo? Já jsem na to už připravený, bojte se. Dobře. Tak. Představte si, že teď je rok 2012. Jo? Však je. No, říkám, že teď je rok 2012. Přeneseme se do roku 2022. A my spolu moderujeme 13. řadu pořadu Československo má talent, jo? OK. Musím tam být? 20. cože? Nedáte tam haberu na místo mě? Ne. Vy jste tady pořád. Jo? Vy porota zůstala, jo? Vypadají pořád stejně, protože my máme... Stroj času? Jarový stroj času, ano. A my dva spolu budeme moderovat tuhletu soutěž. Jo. Chcete být Jakub nebo Pico? Spíš kerej. Ano. Co? No. Kerej. To je Jakub. Jakub. Tak já jsem Pico, jo? Dobře, Slovák. Slovák. Hezky. Víc si nepamatoval tvoje jméno, to je ti. A víte, že se Kubovi podobáte? Jo. No? I vizuálně si myslím, že ale to je... Ale fakt, počuji, vy jste mohli... Nejsi na to bratě? Začneš? Začneš ty, potom já si přidám. Jo, dobře. To je u nás. Dobrý večer, vážení diváci. Ahoj, jste tu! Super! Dobrý večer, jste tady? Česko? A Slovensko? Jo. Leskejte! To nedělám. Brzdí, Jakub. Ale budeš. Brzdí, ješ? Nemůžeme na nich tak rychlo, na těch divákov, nebo to je aj porota, musíme jich představit. Představ porotu. Jaroslavík, dneska má narozeniny. Lucie Bílá, skvělá zpěvačka. Děkuji. A herečka. A ten třetí je kdo? Martin Dejda. Ne, já jsem tady. Vymyslí někoho. Leoš Mareš, no. Wow! Leoš si dneska obliekol takzvané cisárové nové šaty. No. Ano. No a povedz, kto príde teraz. Te přijde ten blondiák, Jakub. Blondiáku, pozor. Zajíčko. Odkud chceš? Já jsem přijel z Prahy. Z Ameriky jsi? Z Ameriky jsem přijel, ano. A co tam robíš v Amerike, Kubo? Já tam moderuju tohle, ale jako v americké verzi, takže je za to víc peněz. A co na seba hovoríš, Tuna? No, jako líbím se sám sobě. Já jsem nikdy nevěděl, že se takhle uvidím zblízka. Děkujeme tomu Kuba! Kuba! Děkuji. Ameriky. Společně ještě odstartujeme Česko-Slovensko. No počkej ještě. Česko-Slovensko má talent 3, jo? Počkej. 3, 2, 1. Česko-Slovensko má talent 3. Jdeme na flipě a jojke! A já jdu a ty zůstaň, Nechce být kosmonautom. Lebo to je trošku reálnější, jako stát se moderátorom, podle mě. Nebo herec. Víš čo, jako takovou hereckou etidu mám teraz pro teba, zahraj neviditelného, lebo u nás je to nie.